Vítám vás v měsíčním siderickém čtení, tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimendy, kde spolu zjistíme, jak jednoduše krok po kroku k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili, protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení, a tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko, a pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení Hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro Hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Rád bych vám představil v tuto chvíli karty, které jsem v průběhu let vytvořil. Padlí andělé, andělé hvězdného Avalonu, hvězdné poselství, tarot pana Rohlíčka a jak nahoře, tak dole. Všechny tyto karty reprezentují moje životní zkušenosti, moji vnitřní moudrost, moje napojení. A pokud sledujete tento YouTube kanál už nějaký čas, tak víte, jakým způsobem se s kartami dá pracovat. A možná vás některé z nich oslovily natolik, že byste si je rádi objednali. V popisku videa naleznete odkaz na The Game Crafter, což je e-shop amerického online obchodu, ve kterém si tyto karty všechny můžete objednat. A nebo pokud neumíte anglicky, můžete navštívit mé webové stránky rajneeshpranapati.net a tam v e-shopu karty objednat přeze mě. Stejně jako karty, tak i hadry a merch na Redbubble pomáhají v tom, že penízky používám k tomu, abych mohl tvořit tento YouTube kanál s větší lehkostí. Zakoupením jednotlivé věci tak podpoříte chod tohoto YouTube kanálu. Redbubble, to je platforma, kde si třeba můžete pro sebe pořídit legíny, Můžete si pořídit tričko, všechny barvy života. A stejně jako legíny Konoziel, tak si můžete koupit i trička jako třeba Gazon Chojan Sakiel nebo sportovní tílka, všechny barvy života. Záleží na tom, co byste si přáli do svého šatníku, a já budu moc rád, když něco z toho vás osloví a uděláte si třeba někdy malou radost. Milí měsíční Hadonoši, já vás vítám u vašeho měsíčního siderického čtení. Míchám vám tady už palíčky. Vybereme 3. Chodí mi tenhle. Pokud vás zajímají špalíčky a pokud byste s těmi chtěli nějakým způsobem pracovat pro svůj osobní rozvoj, tak jednak jsou k dostání na The Game Crafter také. A pak jsem vytvořil roční online seminář Rok se špalíčky, který je k dostání na mých webových stránkách. Mrkněte na něj, je to hodně zajímavý. A teď už jenom zamíchat karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se, co vás čeká v březnu. Co vás čeká v březnu? Dávejte si pozor na svádění, mi tady chodí říct. Dávejte si pozor na svádění. Tady, kde vy někoho svádíte. Takhle. Ještě. Tak, už můžeme. Tak sněle do toho. Svůdná krása. Jako kdybych to neřekl. Pozor na svádění. Svůdná krása. Je to tam, přátelé. Čtenář. Myšlenky. Brána do tmy. Pomocná ruka. Mimochodem, tahle karta ještě dosud nepadla pro žádné znamení. Možná, jestli ještě padne střelcům, ale doteď nepadla, takže tadyhle máte něco velmi unikátního. U brány do tmy si teď nejsem úplně jistý, ale myslím, že taky nepadla. A božský záměr. Tyhle dvě karty určitě nepadly teď. Ne, nepadly. Takže máte pouze vy zatím sudičky. Ty padly celkem často pro změnu. Potrestaná pýcha také velmi často padla. A mapa. Taky jsme ji několikrát měli. Nicméně mě vždycky překvapí, že skutečně některé karty se určitým znamením vyhýbají a pak si člověk řekne, tyjo, to člověk ani netuší, jak se to ještě může všechno poskládat. Řekněme, že vstupní kartou do toho měsíce března máte útes. Útes, který představuje právě to, že stojíte na útesu a jste sváděni něčím nebo někým. A my víme, protože už ta informace přišla předtím, že to je v opačné pozici. Vy svádíte někoho nebo něco a tím, že tak činíte, ho vedete k pochybnostem, a protože tam nemusí dojít k nějakému naplnění, může tam pak dojít k ohrožení pocitu jistoty u toho člověka. A protože tu máme bránu do tmy, tak pozor, abychom ho nepřivedli do nějakých stavů, ve kterých bychom ani my sami nechtěli být. Takže za vaším prostým sváděním někoho, něčeho může být schován mnohem potom tragičtější příběh, jo? Který se samozřejmě v prvé řadě netýká vás, týká se toho druhého, ale vy si musíte být vědomi nějaké odpovědnosti, něco, že si nemůžete dovolit v někom vzbuzovat naděje, zvlášť když o něm nic nevíte. A potom varujte se svádět své nadřízené v práci. Varujte se na ně mrkat, být koketní. Varujte se všeho, co je lascivní, protože se to může obrátit proti vám. A tato karta říká, že vlastně si to nemůžete dovolit teď. Vy musíte zůstat v pozici pokory a lásky k práci. Pomoci někomu. Jo? Musím říct, že tyto dvě karty jsou velmi krásné. Obě je velmi miluju. Čtenář, který představuje skutečně tu lidskou pokoru a představuje to, že se odevzdáme nějakému svému plánu, nebo spíš božskému plánu, odevzdáme se své práci, poctivě si pracujeme na tom, co chceme vybudovat a sníme si. A možná sníme o tom, že nám někdo s něčím také pomůže. Zajímavé ale je, že je to součástí odpracování naší nepokory, kterou jsme zažívali dříve. Protože potrestaná pýcha je vlastně to, proč se to děje. To, proč takhle já tím procházím. Ale tady máme kartu myšlenek, co znamená, že se vám podaří vyjasnit si své myšlenky. Budete mít takzvaně čistou hlavu. Od mraky pochybností přejdete k pozorování a k vyjasnění, ale jenom skrze pokorné bytí. V momentě, kdy začnete něco šašit, tak se to vlastně zase obrátí proti vám. Máme tady pronásledování, máme tady obklíčení. Chodí mi i v této spojitosti pozor z nějakého křivého nařčení, jo, když jsem hovořil o nějakém svádění. Takže si udržujte čistý záměr. Ano, můžu někomu říct, ty se mi líbíš, ale tím to končí. Tím to končí. Neochota se narodit. Chodí mi říct, že je tady určitá část vašeho vnitřního já, kterou bolí tady být na tom světě. Která vlastně nepřijala ještě svoji inkarnaci tady. A skrze toto pokorné bytí a žití se k tomu pomalinku prokousáváte. Prokousáváte se k poznání svého božského záměru a mně přijde, že ten božský záměr se vám objasní. Že ten březen vám bude sloužit k tomu, že se objasní důvod vašeho bytí a vašeho žití. Že se vám poskládá obrázek. Jo, pro tohle jsem se narodil, to je důvod, proč jsem tady. Dojde tam k velkému smíření a člověk vlastně uvidí zpětně mapu, podle které šel, aniž by ji měl. Mapu, kterou musel projít. Mapu, ve kterých musel potkat lidi, sdílet vědomosti, ve které musel podlehnout také osudu a nějakým nepříznivým okolnostem. To se osvětlí v tom březnu. A celé se to točí kolem té lásky k práci a k budování. A na to byste se měli zaměřit. Tohle se bude víceméně dít samo. Když se podíváme na špalíčky, máte tu psaní. A to je zase zajímavé, protože nám psaní padá na kartu čtenáře. Možná, že píšete nějakou knihu, nebo sepisujete nějaký blog, nebo se věnujete zkrátka tomu psaní v kreativním slova smyslu. A zdá se, že své psaní dovedete také do konce. Možná, že v březnu dokončíte svou knihu, nebo něco publikujete paráda, bude to jedna velká fantazie. Někdo vám s tím může pomoct v závěru. Vnuknutí, kde k té fantazii a k té inspiraci a božskému záměru. Takže skutečně to, co se vám ozřejmí, bude formou vnuknutí. To není nutně, že se to bude dít venku, ale vy najednou něco uvidíte, uslyšíte, ucítíte, vnitřně budete vědět. To vnuknutí tam je hodně silné a podle mě to vnuknutí, to bude jako když vám někdo skutečně zaklepe na dveře dost hlasitě. Takže to nepřeslechnete. A třetí, máte naplnění. Naplnění, úkryt. Možná, že budete moct potom vylézt z toho úkrytu a žít trošičku víc naplněně. Ale na druhou stranu, naplnění a poušť, to také není nezajímavé spojení. Možná, že někdo z vás v určitých trýznivých životních období zjistil, že ho vlastně naplňuje, když to není jednoduché, když může to být trošku dramatický, když mě může někdo pronásledovat, když jsem v nějakých nepříznivých podmínkách, jako v nějaký poušti na velbloudu. Takže to naplnění je taky dost relativní, ale dojde tady i k naplnění osudu, protože tu máme 3 sudičky. A může tu dojít i k naplnění formou spojení vás s někým druhým. A pak ta pomocná ruka bude mít i zcela jistě jiný význam. Tak jo. Pokud se vám tenhle výklad líbil, dejte like, napište mi nějaký pěkný komentář, no a já se budu těšit příští měsíc v Siderickém kompasu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Čandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Ceralová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fridecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Eva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libušan, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svíticí, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.